Ahoj, zdraví vás Lukaská 3000. Dneska bychom se podívali na Windows 8, na to, jak vypadá a na nějaké základní ovládání. Nacházíme se na základní obrazovce počítače, která se zobrazí při každém zapnutí počítače. Je to vlastně takový rozcestník a zároveň informativní obrazovka, na které zjistíme například počet nových e-mailů a jejich náhledy, zprávy ze sociálních sítí. Tady tato dlaždice mi ukazuje mé obrázky na počítači, nové zprávy ze světa. Tady jsou nějaké finance. Dlaždice Store mi zase ukáže počet nových aktualizací pro mé Windows 8 aplikace, ke kterým se později dostanem. Kalendář zobrazuje úkoly a události a mnoho dalšího. Na této obrazovce se pohybujeme buď pomocí kolečka myši, tlačením myší do boku, nebo tažením za posuvník. Takto se ovládá většina aplikací. Kliknutím pravého tlačítka myši v aplikacích nebo na obrazovce Start se zobrazí další možnosti. Pokud kliknu na dlaždici, zobrazí se mě například odepnout z úvodní obrazovky, odinstalovat tuto aplikaci, zmenšit nebo zvětšit dlaždici, nebo zapnout a vypnout aktivní dlaždici. Vpravo v této nabídce se nachází tlačítko Všechny aplikace, pomocí kterého se dostanu na přehled všech mých nainstalovaných programů a aplikací. Na obrazovku Start můžeme přidat zástupce na nějaký program kliknutím na něj pravým tlačítkem myši a připnout na úvodní obrazovku. Dlaždici můžu vchytnout a přesunout. Mohu si také vytvářet různé skupiny. Tady jsem si vytvořil skupiny aplikace, hry, programy a Office. Toto se vytváří tak, že chytnu dlaždici do boku, dokud se nezobrazí tato dělící čára, a pustím. Pokud chci skupinu pojmenovat, kliknu na tlačítko minus v pravé dolní části obrazovky, tím se přehled zmenší, kliknu pravým tlačítkem a pojmenuji skupinu. Skupinu můžu přetáhnout i někam jinam. Zmenšit můžeme také pomocí Ctrl plus kolečko myši. Ukážeme si nějakou aplikaci, například počasí. Počasí se opět prohybujeme buď kolečkem myši, posuvníkem, pravým tlačítkem myši zobrazím víc možností a tlačítkem minus opět zmenším. Tady mám různé záložky, různé části této obrazovky. Zpět na obrazovku Start se dostanu najetím do levé spodní části obrazovky a kliknutím. Na obrazovku Start se také dostanu stisknutím tlačítka Windows na klávesnici. Tady máme ještě třeba aplikaci SkyDrive, která slouží k ukládání dokumentů a různých souborů online. Například tady si můžu přes SkyDrive uložit nějaký dokument nebo nějaké video, cokoliv, a kdekoliv jinde, například ve škole, se můžu pak přes stránky na SkyDrive přihlásit a video si pustit. Vlastně je to taková náhrada flešky.
Mezi spuštěnými aplikacemi můžu přepínat tlačítkem Windows plus tabulátor. Nebo najetím myší do levého rožku obrazovky. A dolů. Nebo nahoru. Aplikaci ukončíme buď přetažením aplikace dolů, tím, že aplikaci takto chytnu ze zhora a přetáhnu dolů a pustím, nebo zobrazením všech aplikací, kliknutím pravého tlačítka myši a zavřít, nebo kolečkem myši. Aplikaci můžu také ukončit pomocí klávesové zkratky Alt plus F4. Tak ještě vám ukážu aplikaci Store nebo Windows obchod, přes kterou se dají nakupovat a stahovat aplikace zdarma pro Windows 8. Máme tady ty nejoblíbenější aplikace a hry. Tady je to rozdělené na hry, sociální sítě, zábava. Můžu si tady například stáhnout nějakou aplikaci na hudbu a videa. Samozřejmě těch aplikací bude postupně přibývat a bude jich tady hodně za chvilku. Tady máme opět tlačítko minus, kterým to můžu zmenšit. Pravým tlačítkem si zobrazím další možnosti. Třeba tady si můžu zobrazit moje aplikace. Tady jsem si teďka postahoval nějaké aplikace, co mě dneska přišly zajímavé. Do nastavení se zase dostaneme přes Charm Bar a nastavení. No a když se dostaneme do nějaké aplikace, kterou si chceme například tady tuto stáhnout, tuto už mám, tak nějakou jinou vybereme. Třeba tady tuto, tak ji můžu tady nechat nainstalovat. Když bych byl třeba tady, tak můžu jít takhle na domovskou stránku. Aplikace by se mi měla zatím instalovat. Tady už se stahuje. Tady se mi zobrazila notifikace, která mi oznámila, že mám nainstalovanou tady tuto hru. Tady tyto notifikace jsou tady nové ve Windows 8, zobrazují i různé události z kalendáře nebo nové zprávy ze sociálních sítí a můžeme si tady tyto notifikace nastavit v nastavení počítače. A když na tu notifikaci kliknu, tak se hra spustí. Pokud bych si chtěl změnit barvu nebo vzor na pozadí, stačí zase otevřít Charm Bar, nastavení, změnit nastavení počítače. A tady si to můžu změnit barvu a vzor. Tady si klidně můžu změnit i jiný obrázek na zamykací plochu. A co se mi na zamykací obrazovce bude zobrazovat. Například nové e-maily. Windows 8 má novou nabídku, která se jmenuje Charm Bar, česky Charm. Zde najdeme tlačítko Hledat, Sdílet, Start, Zařízení, Nastavení a v levé části obrazovky se zobrazí hodiny, den a datum. Charm Bar můžeme zobrazit buď klávesovou zkratkou Windows plus C, nebo najetím myši do jakéhokoliv pravého rohu obrazovky.
Tlačítko Hledat umožňuje prohledávat počítač, nastavení počítače nebo aplikace. Pokud se chci dostat do nějaké části nastavení počítače, například nastavení myši, musím překliknout do záložky nastavení. To můžu provést také klávesnicí. Mohu také začít psát rovnou na obrazovce Start a tím se začne vyhledávat. Prohledávat můžeme také aplikace. Například v obchodě Windows můžu vyhledat nějakou hru. Například takto. Teď se nacházím v aplikaci Fotky a můžu sdílet tyto tři fotky pomocí tlačítka Sdílet v Charmbaru. Tady mi nabízí sdílet přes poštu nebo na SkyDrive. Dalším tlačítkem je tlačítko Start, které slouží pro přechod na plochu Start, na úvodní obrazovku a zpátky. Ale to můžeme taky udělat kliknutím do levého spodního rohu. Kliknutím do levého spodního rohu se vždycky dostaneme na plochu Start. Další tlačítko je Zařízení. Tímto můžeme odesílat do různých zařízení, například do tiskáren nějaké dokumenty, fotky a tak dále. Například já se tady tuto fotku můžu vytisknout. Tady mám svoji tiskárnu. A můžu začít tisknout. Poslední tlačítko je tlačítko Nastavení. Pomocí tohoto tlačítka nastavujeme všechny aplikace. Pořád, pokud chceme nastavit aplikaci nějakou, tak vždycky do tady tohoto nastavení. A tady jsou možnosti tady této aplikace Fotky, o produktu, nápověda, váš názor, můžu ji ohodnotit tu aplikaci a tak dále. A v dolní části se nachází vždycky nastavení počítače. Například vypnutí, můžu tady vypnout tady ty notifikace na nějakou dobu. Nebo můžu tady změnit nastavení počítače. Vzhled. Stačí kliknout na dlaždici plocha. Nebo pokud to máte anglicky, tak tam bude napsané desktop. A na té dlaždici je vždy obrázek z pozadí na ploše. Takže k přechodu na plochu stačí kliknout na dlaždici nebo klávesovou zkratkou Windows plus D. To je jedno. Tak, jsem na ploše a mám tady program, kterým nahrávám. Můžu si zkusit přizpůsobit. Do přizpůsobení se dostanu zase taky klidně přes Charmbar. Skoro do všeho nastavení se dostanu přes tady tu lištu a nastavení. Teď jsem na ploše, takže nastavuji vlastně normálně na ploše. Takže ovládací panely, přizpůsobení, informace o počítači a nápověda. Tak určitě jste si všimli, že okna už nejsou průhledná. Je to kvůli tomu, aby to zapadalo do toho stylu celkového Windows 8. Nějaké ty věci z Windows 7 jako maximalizování, když najedu tím oknem úplně nahoru. Tady pořád jsou. Průhledný zůstal pouze hlavní panel. No a my si můžeme maximálně nastavit barvu toho okna, například automatická, ta se mění podle pozadí. Třeba tady teďka je tam taková oranžovo-hnědá. Když změním pozadí, tak je tam skoro pořád stejná. Teď se to změnilo na zelenou. No a takhle nějak to funguje.
Pak si tady můžu nastavit vlastní barvu. Můžu si nastavit intenzitu této barvy. Nebo svou vlastní namíchat. Mně se z nějakého důvodu líbí bílá. Trošku beru té intenzity, aby to tak nezářilo ta barva. Tak. K dalšímu nastavení si dostanu kliknutím do levého dolního rohu pravým tlačítkem myši. Je to vlastně taková odlehčená stará nabídka Start. Najdeme tam nějaké to základní nastavení. Tady je odebrání programu, odinstalování, možnosti napájení, systém, příkazový řádek, hledání, spuštění, správce úloh, ovládací panely. Tady se dostaneme skoro do jakéhokoliv nastavení. Můžeme tuto nabídku otevřít taky pomocí zkrátky Windows plus X na klávesnici. A to kdekoliv. Protože ve Windows 8 chybí stará nabídka Start, tak se vypnutí počítače přesunulo do Charm baru. Nastavení. Vypnout. A tady kliknu na vypnout. Na závěr si můžeme vyzkoušet nějakou hru, například mini, které už jsou pro Windows tradiční a nesmí chybět ani ve Windows 8. Tak já doufám, že se vám tento rychlý návod líbil, že vám s něčím pomohl a kdybyste si s čímkoliv jiným nevěděli rady, tak můžete navštívit stránky, které teďka vidíte na obrazovce www.new-windows.e/stránky.cz. Jsou tam další návody, jak ovládat Windows 8 nebo nějaké nastavení. A kdybyste si nevěděli s něčím jiným rady, co tam nemám napsané, tak se mě můžete zeptat přímo ve fóru a já se vám budu snažit poradit. Tak, čau.